Krásné jarní odpoledne, vážení přátelé. Máme pondělí. Byť je to pondělí velikonoční, tak přesto je to pondělí a jako každé pondělí je tady pro vás pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. A jako každé pondělí je pro vás připravený telefon, studiový telefon s číslem 731 720 756, kam můžete psát SMSky nebo i volat s dotazy. Ono s tím voláním, to je složitější, já to vždycky musím nastartovat, tady to není jako u toho předešlého starého mixu, tento mix má být vylepšený, ale jak vidíte, tak s tím telefonováním jsou problémy. On totiž je dělaný trošičku jinak. Takže ne vždy, co je nové, je lepší. To už je život. V první řadě bych chtěl poděkovat dvěma dobrým lidem. V sobotu mi přijeli z nedaleké vesnice pomoc při řezání dřeva, jak jsem se o tom tady zmínil, dva naši posluchači. Nechtěli být vůbec jmenováni. Ani vesnici, ani křestní jméno, natož příjmení. Takže moc děkuju. A ještě jedna věc, co mě nejvíc potěšilo. Dobrý člověk ještě žije. A platí to nejen z doby Roména Rolána, kdy napsal tuto nádhernou knížku, ale jak je vidět, dobří lidé žijí i v této nedobré době. Zároveň bych chtěl poděkovat i všem našim posluchačům, především na Moravu, protože už se mi ozval třetí náš posluchač z Moravy, že by byl ochoten mi pomoci s tím dřevem. Takže, vážení přátelé, vy, kteří jste nabízeli pomoc z Moravy, jste neskutečně hodní a moc krát děkuju, ale přijeli nám z nedaleké vesnice. A bylo to velmi příjemné, protože udělali tolik práce, kterou já bych dělal, počítám tak 14 dní. Takže to bylo jenom poděkování a my jim potom za to samozřejmě si odmítli vzít jakoukoliv odměnu, to je. Ale my bychom jim, až bude mít Soně Zikmundová pořad písničky na přání, tak těmto dvěma skvělým lidem, mladým lidem, písničku zahrajeme jako poděkování za pomoc. Ale za co ani se nelze vyjádřit díky, je zjištění, že především na vesnici ti dobří lidé, kteří jsou ochotni nezištně pomoci bližnímu, stále ještě v České republice žijí. Já jsem ohromně rád, že jsem tyto dva mladé muže mohl poznat osobně. Tak to bylo to poděkování a moje veliká radost. Než se dostanu k tomu nejhoršímu, k té tragické, nebo k těm tragickým událostem ohledně Velikonoc, tak ještě jednu takovou, no takové, řekl bych, já nechci být sprostý, máme Velikonoce, zvratky, které se čím se víc blíží volby, eurovolby, tím víc těchto zvratků na, především na SPD přibývá. Představte si, že redaktor Seznamu Šídlo udělal fotomontáž Tomia Okamury s nějakou tou muslimskou čepicí, nebo co to tam mají, jestli to fes, nebo co turecký, nevím. A napsal tam, že Okamura prosazuje a vítá migranty a takové blbosti. Víte, on už ten establishment ztrácí nervy natolik, že už přestal dokonce si i hrát na zdání objektivity a opravdu účast větší světí prostředky, se říkalo kdysi. A oni už neváhají dělat i takovéto zvratky, jenom aby uškodili straně, které se bojí.
moc se bojí, aby se tyto strany ve větší míře po celé Evropě nedostaly do Evropského parlamentu. Evropský parlament je samozřejmě, není to ústavodárný sbor. Je to takový, jako bych řekl, přifařená instituce, která má v některých případech právo neodhlasovat návrh Evropské komise. Má však jedno nezadatelné právo. A tím právem je volba právě této Evropské komise. Mimo jiné, málo kdo ví z našich posluchačů vůbec u lidí v České republice, že jsou stanovena kritéria pro kandidáta do Evropské komise. To znamená, to je nikým nevolený, to je jmenovaný orgán tím Evropským parlamentem. Nikdo ho nevolí z občanů Evropské unie z 55 milionů lidí. Nebo z 550 milionů lidí. Tak zaprvé to musí být člověk, který neochvějně je protchnut myšlenkou multikulty a pro evropanství, za druhé musí prosazovat zájmy Evropské komise a Evropské unie na vzniku Eurostátu, Evropských spojených států, tedy jakéhosi jednoho státu řízeného Evropskou komisí, přičemž by národní parlamenty plnili jenom funkci jakýchsi poradců gubernátorů při absolutní ztrátě veškerých suverénních práv jednotlivých států. Za třetí, musí vždycky prosazovat veškeré výnosy Evropské komise, a to i v případě, kdyby zcela zřetelně poškozovali zájem jejího vlastního státu. Paní Jourová toho byla jasným dokladem. A teď si představte, kdyby opravdu pán Bůh nebyl doma a osvítil a byl doma na osvícení voličských hlav po celé Evropě a nebo národovecké, nacionalistické strany by získali v Evropském parlamentu většinu, já to nepředpokládám, ale co i kdyby, tak by potom byla Evropská komise složena no právě z kandidátů, které by ta většina zvolila. A proto se v současné době před volbami objevují na těch štvavých webech, štvavých vysílačkách, štvavých serverech, z různých seznamech a podobně, i dnes a podobně, mainstreamových, už nezakryté útoky na SPD, protože právě SPD patří do té fronty těchto nacionalistických stran, a tak je potřeba, aby se národ proti ním semknul a nevolil je. Aby je nevolil z jednoho prostého důvodu. Aby oni mohli i nadále dostávat své nemalé pašalíky. Samozřejmě podporované dalšími nadačními fondy pana Sereše, dalšími penězi z americké ambasády, z americké CIA a dalších amerických organizací, protože Američanům jde o střední Evropu. Už od napoleonských dob platí. A ještě před nimi, on to jenom převzal, že kdo ovládá střední Evropu, ovládá celou Evropu. A proto je tady takový zájem právě o Českou republiku, protože my jsme ve středu Evropy. A Spojené státy teď vedou takový skrytý boj s Evropskou komisí, protože jak Evropská komise, tak Spojené státy chtějí, aby mohli ovládat Evropu, ovládat Českou republiku. A my to máme všechno platit. Takže nenechte se všemi těmi nesmyslnými lžemi, těmi, řekl bych, dehonestujícími informacemi. Mnohdy jsou vymyšlené, mnohdy jsou nepravdivé nebo pokroucené jenom s jedním cílem poškodit co nejvíc. Já už jsem o tom hovořil v jiném pořadu, řeknu to i teď.
Na Aeronetu se objevil článek s fotografiemi Tomia Okamury se dvěmi černochy a další fotografie z jeho někdejší přítelkyní s tím šátkem na hlavě. A k tomu bylo, že on v podstatě propaguje migraci a je vítačem těch migrantů a jenom se tak staví, aby kupčil s vlastenectvím. Toto bylo na Aeronetu, něco v tomto smyslu, je to nesmysl. Tam už nebylo napsané, nebyly napsané ty fakta. To jsou fotografie staré minimálně 10 let. Tady ještě dávno před migrační krizí požádali dva studenti, mimochodem hovořící česky, o fotografii Tomia Okamury, kterého znali z televize. Z těch pořadů těch podnikatelích. No on se s nimi vyfotil. Ale Aeronet z toho udělal podporu migrace. Znova říkám, ta fotka vznikla v době, kdy o migrační vlně a krizi ještě nikdo v Evropě neslyšel. Teprve se připravovala za zavřenými dveřmi. Takovém utajení, že o tom nikdo nevěděl. A ta druhá fotografie, tak ta je o něco mladší. Jestliže někdo přijde, někam přijede, tady se jednalo o Londýn, a má zájem o sakrální stavby, kam patří i mešity samozřejmě, a chce se tam podívat do té mešity, tak musí splnit určité podmínky. A ta podmínka tam byla v tom Londýně, pokrývka tím šátkem přehozený přes vlasy tehdejší jeho přítelkyně. A někdo je tam vyfotil, nebo se s nimi chtěl vyfotit, nebo je vyfotil. Vůbec to nemá smysl ten, že je pro islamizaci Evropy, pro migraci z Afriky i z Arábie. Já jsem, a vždy říkám to neustále, agnostik, nevěřící. Ale přitom, kamkoliv přijedu, tak se jdu podívat na nejvýznamnější sakrální stavby, protože jsou nádherné. Architektura, atmosféra, výzdoba. A tak jsem byl i v Notre Dame se podívat v roce 2014. Byl jsem se podívat o rok později v největším chrámu, katolickém chrámu v Amsterdamu. Velice rád chodím do jednoho z nejvýznamnějších poutních chrámů na Nebevzetí Panny Marie ve Staré Boleslavi, protože je nádherný. A neznamená to, že jsem katolík. Mám pouze rád sakrální stavby právě z důvodu, co jsem uvedl. Z tohoto důvodu mnoho křesťanských, tedy ne věřících, ale myslím evropských turistů, navštěvuje i velkou mešitu. A proč ne? Tady to bylo opět účelově využité jenom proto, aby se nadávalo, aby se z nedůvěry hodnilo SPD. Vyčítají nám taky někteří sluníčkáři, že jsme placeni SPD. Máme na svých stránkách každý den zveřejněnou částku, kterou jste nám vy, posluchači, poslali. Každou. A nikde jste tam neviděli dar od SPD. My nejsme placeni nikým. My dostáváme a znova musím poděkovat všem našim příznivcům, kteří nás podporují finančně, protože jenom díky té podpoře můžeme vysílat. Ono se to nezdá, ale stojí to hodně peněz. A my bychom to nemohli utáhnout z vlastního. A přesto nějaký ten sluníčkář si tady o to otírá tu svou špinavou hubu. Další z nich takový tam říká, no, iť oni vysílají z nějakého polorozpadlého baráku, který ani se tam nedá pomalu bydlet. Já bych chtěl, aby se zeptal některých z našich hostů, kteří navštívili naše studio. Oni jim řeknou z vlastní zkušenosti, jak to tady vypadá. Tak, to bylo jenom k tomu. A teď už se nebudu vracet. Jo, ještě jednu věc musím říct. Já se nekoukám na diskuze, protože tam většinou
píší, já tomu říkám hrdinové od klávesnice, protože oni tam píší věci, které by z očí do očí tomu člověku neměli odvahu nikdy říct. A snesla se tam vlna především prý na diskuzi u Aeronetu, vlna píjící pana Joe Doležala za to, že si dovolil odejít ze Svobodného vysílače a přejít k nám. Když jsme dělali posledně minulý pořad, pátek, tak po tom pořadu jsme se bavili a pan, nebo před ním, pan Doležal si jako moc pochvaloval, že u nás dostane prostor, že mu nikdo neskáče do řeči. Ostatně tak, jako se to děje při většině pořadů. Někdy se musí skočit do řeči, to je právo moderátora, musí, ale já to nemám rád, tak to dělám minimálně a můžete si to poslechnout na našich archivních pořadech. Takže prostor, teda to je jenom i na pana Doležala. Pan Doležal odešel právě proto, že se nemohl srovnat s tím, že bude na stejném rádiu, na jakém vysílá člověk, který je nasazený. Člověk, který škodí, manipuluje. A bylo mu líto, stejně jako mě, že má tak velkou odezvu. Ale věřím, že čím dál tím víc lidí prozře. Tak to by bylo jenom k tomu. Dostali jsme taky mail, jsem dostal, že s těmi uřezanými sochami těch 12 apoštolů a 4 evangelistů z Notre Dame, že jsme si naběhli, že to bylo udělané a dokonce mi to přišlo teď dalším mailem kvůli tomu, aby se mohli zvednout Jeřábem a takové řeči. Tak všem těmto lidem, kteří věří, co jim kdo nakuká, tak vám řeknu fakta. Ty sochy byly odvezeny bez hlav. A ne kvůli Jeřábu. Bez hlav. Snad týden předtím, než splál Notre Dame. Já jsem byl před časem, ještě když jsem byl v novinách, v restaurátorské dílně, kde se opravovaly sochy všeho, ze všeho materiálu. Od pískovce, přes dřevo, až po bronz. A byl jsem u toho, když se jedna bronzová socha musela kvůli vnitřku, který byl špatný, vnitřek té bronzové sochy je vysypaný, tam se to musí vysypávat, tak tam se to muselo, tak byla rozřezaná ta bronzová socha na 4 díly, ale a potom zase svařená. Nikdy se neřežou hlavy, protože pokud ty hlavy drží, a tady v to bylo jednolité, tak to drželo, tak se tam nechávají právě, protože jsou velmi dobře tím jeřábem za ty hlavy uchopeny. Takže takovéto řeči o tom, že to museli udělat restaurátoři, to ať říkají lidem, kteří nikdy v restaurátorské dílně nebyli a s těmi restaurátory, mimochodem ohromnými machry, tak se nebavili. Hlavy se nikdy neřežou, pokud nejsou poškozené. A u bronzových soch jsme viděli na té fotografii, že nebyly poškozené. A navíc tam byla u té jedné sochy jasná vidět, jak bylo opálený od proudu jisker při karboflexce. Takže sice nám pan Hamáček vyhrožuje, že jestliže někdo spojí požár s Notre Dame, s islámem, takže mu budou hrozit až 2 roky. Já tvrdím jinou věc. Podívejte se, co se dělo. Celkem bylo 1016 kostelů poškozeno. Další více než, nebo znesvěceno pokálením. Další víc než 100 křížků na různých kopcích, aby byly jasně viditelné zdaleka. A byly tam dávány ještě v dobách, kdy lidé hodně byli věřící, aby se připomínala Boží vůle, tak tyto křížky taky zmizely. Nikde jsem se nedočetl, kdo to udělal, proč to udělal. Ale
je to symbol křesťanství. Symbol křesťanství, stejně jako Notre Dame, byl francouzský symbol křesťanství. A teď jsem dostal e-mail ze Švédska, od naší posluchačky ze Švédska. Přečtu, poslala mi fotografii návrhu, jak by měla opravená katedrála Matky Boží, tedy Notre Dame, vypadat. Poslechněte si to. Pane kapale, v kostce předložím hlavní body z toho článku ze švédštiny. To originál tady mám taky. Je to návrh architekta Lorda Normana Fostera. V článku stojí, že odmítají Francouzi znova zrestaurovat starou budovu Notre Dame, ale chtějí vystavět úplně novou levou stranu, která má zrcadlit různorodost. Tedy ikonická budova dostane novou střechu z oceli a skla podle tohoto návrhu Lorda Normana Fostera. Bude tam i minaret na vrcholu té budovy na počest Arabů v Alžírsku. Emmanuel Macron slíbil postavit ještě krásnější katedrálu místo renovace. Takže to je, tak to má vypadat. Takže se tam opravdu bude stavět nová. A podle švédských novin, já vám jenom řekl, že ty švédské noviny se jmenují Friatider. Jestli se to čte jinak, nevím, Friatider. Takže já paní Zděně do Švédska děkuju, protože se tady u nás nic podobného neobjevilo. Tak, další názor. Tady se ozvala taky i po Janu Kellerovi paní Kateřina Konečná, proč hlasovala proti evropským národům té africké nadřazenosti, a oni byli domluveni. Ona to vysvětluje stejným způsobem, že to bylo namířeno proti západní Evropě. To není pravda. Já už jsem to tady u pana Kellera vysvětloval, všechno nemá to smysl. Zkrátka a dobře. Všichni ti, kteří zvedli ruku, protože afričtí migranti budou nadřazeni domácím národům v Evropě, by se do Evropského parlamentu dostat neměli. A protože kromě europoslance Pejna ze Svobodných, všichni a pana Zahradila, který se zdržel z ODS, a jeden poslanec, nevím, který tam nebyl, tak všichni ostatní proto zvedli ruku. Všichni ostatní by tam už neměli mít místo. Tak tady znova mi píší, aby paní Nadežda, že na novinkách, prosím, novinkách, psali, že ty hlavy v umění odstaňování jsou úplně normální, že už někdy v 17. nebo v 18. století se to stalo s nějakými původními krály francouzskými, protože se na dvoře domu nazývaného Hotel Moreau v ulici Rue de la Chaussée de Antenne, číslo popisné 20, nedaleko historické opery, že bylo naleženo 364 fragmentů poničených gotických soch, které kdysi, prosím, zdobily západní průčelí pařížské katedrály Notre Dame. Ale v té době, na konci 18. století, to sundali. Samozřejmě, protože to jsou sochy králů, mýtických králů francouzských před kristianizací. Před tím, než jejich král Dagobert přijal křesťanství. Za prvé a za druhé byly sundány v době francouzské revoluce jako symboly monarchie. To je něco podobného, jako se schodil ten mariánský sloup na Staroměstském náměstí hned po vzniku Československa, protože připomínal nadvládu Habsburků a ponížení Čechů. Takže děkuji paní Nadeždě. Tak a tady jsem dostal ještě jeden mail, ten bych taky potřeboval přečíst,
ale teď ho nevím, kde byl. Tak další o těch sochách mi posílá náš jeden posluchač, že narazil na další video, z něho je jasné, že sochy byly zničeny už na kostele, asi proto se kvůli tomu stavilo to lešení, jinak by se k ním nedostali. S pozdravem náš posluchač. Je to z německého Stuttgarter Nachrichten. Takže já myslím si, že ty sochy byly na zále. To je jedno, zkrátka dobře. Já nevím, kdo ty hlavy uřezal, ani proč. Já jsem jenom řekl, že víme, kdo má národní zvyk uřezávat hlavy. Tak vojska u nás. Na Parlamentních listech náš posluchač nám to poslal o tom, proč se musí zpevňovat mosty u nás. No a mají zájem Američané o letiště. Samozřejmě, to je známá věc, už jsme tady o tom hovořili s Martinem Kollerem, protože americké těžké tanky Abrams váží skoro 80 tun a naše mosty, mnohé z nich na těch páteřních komunikacích neměly takovou nosnost a tak se museli zpevňovat a stavět jiné. Já to vím už před lety, před 10 lety se mezi Brandýsem a Starou Boleslaví stavělo celkem 7 nových mostů, protože 2 z těch mostů, jeden most přes hlavní tok Labe, který byl starý přes 130 let a byl železný a byl naprosto skorodovaný, a stejně starý druhý kamenný most nebo betonový most přes Tůň, těsně před Starou Boleslaví, tak tam se mu rozjížděli zase pilíře, hrozil zřícením, ale ostatních 5 mostů bylo naprosto v pořádku, nejevili vůbec, já jsem se tam bavil s těmi lidmi, tehdy ještě z pozice zastupitele, s těmi odborníky, co to měřili, zkoumali, a oni říkali, že těch 5 mostů jsou vyhozené peníze bourat, protože těch 5 mostů opravdu je v perfektním stavu, i když jsou staré, kamenné. Jenomže měli nosnost zhruba 60 tun. Pro normální dopravu naprosto vyhovovali. Ale pro 80-tunové Abramsy byly málo. A následovalo zbourání všech 7 mostů. 3 roky se ze kilometru muselo objíždět to 12 kilometrů, než se postavilo všech 7 mostů nových. Jenom proto, aby splňovali americké normy na nosnost kvůli jejich tankům. Takže ano, dělá se to jenom z tohoto důvodu. A tady náš posluchač píše, je to velmi zajímavá informace, to je o tom, co jsem teď říkal, že se musí mosty kvůli těm přesunům amerických jednotek eventuálním, tak to se Česká televize vůbec neuvádí. Světoví zločinci spoza velké louže nedají pokoj do doby, dokud nevyprázdní svoje zbrojní magazíny. Samozřejmě potom snaha naší vlády o dostatek vody na našem území tak nějak přijde vniveč, protože pokud se tomu dojde, říkám já, tak radioaktivní voda nebude k ničemu. A s tím se váže další informace. Já jsem měl domluveno na středu, tedy pozítří, pořad právě o tom, že tady už vodní krize je a jak to všechno s tou vodou tady u nás se vyvíjí, s panem Radkem Novotným. Dnes mi dal informaci, že náš domluvený pořad musí zrušit. Volal jsem mu, nebral to, nevím, a ani neuvedl důvody, zkrátka a dobře, ten pořad s panem Novotným o vodě se budu muset domluvit na jiný termín, ale zase pro vás, kteří máte rádi spisovatelku, statečnou ženskou, skvělou kamarádku Lenku Procházkovou, tak pozítří ve středu se těšte, budu si s ní povídat.
nejen o letošních tragických Velikonocích. Tak a teď mě poslal náš posluchač krásný mail. Vážení, poslouchejte. Jmenuje se to V ovcí mocné společnosti. Neplačte nad hořícími kostely. Plačte sami nad sebou. Plačte nad tím, jak daleko jste to nechali svou liknavostí, leností, alibismem a netečností dojít. Plačte nad tím, jak lehce jste vyměnili svá odvěká práva za plné vozíky žrádla v marketech, televize přes půl obýváku, auta na půjčky. Plačte nad svou hloupostí a nepoučitelností. Vaši hlínu, zem, vám ukradli. Její zbytky poseli jedovatou řepkou. Vaši vodu vám prodávají dráž nežli víno. Sebrali vám mouku, cukr, brambory, krávy, prasata. Plačte. Plačte nad tím, co vás čeká, až začne hořet vaše zem. Našemu posluchači, který mi to poslal, moc děkuji. Krásně napsané. Krásně napsané. Tak a teď se podíváme na mail, na SMSky. Zatím přišly dvě, tak já vemu jednu. Tady Eda Janecký z Mostu. Dávám otázku v předstihu. Jestliže se SPD prohlašuje za vlasteneckou stranu, proč Jiří Kobza v České televizi říká, volně řečeno, že členství České republiky v NATO je zárukou naší bezpečnosti? NATO jako útočná vojenská organizace je neslužitelná s vámi zdůrazňovaným vlastenectvím. Děkuji za vaše vyjádření. Pane Edo Janecký z Mostu, jestli jste pozorně poslouchal, já nevím, co říkal Jiří Kobza v České televizi, já Českou televizi neposlouchám, ale vím, co říkal tady u mě v pořadu. A jednou jsme se právě bavili o tom, že SPD nemá ve svém dlouhodobém programu nebo ve svém programu vystoupení z NATO. Bylo mi řečeno, jak Jiřím Kobzou, tak Radovanem Víchem, to je předseda braného výboru ve sněmovně za SPD, ale i samotným Tomiem Okamurou, mi bylo řečeno toto. V současné době, když jsme zničili naši armádu, rozprodali všechnu její techniku, většinu jejich ubytovacích kapacit, když jsme změnili naši někdejší silnou armádu na pouhý expediční sbor, nemáme šanci se při případném útoku ubránit. Proto je nutné naše členství v NATO zatím. SPD má ve svém programu, pokud to bude moci prosadit, obnovení branné povinnosti mužů. Výcvik by měl trvat, tam se to různí, od 3 do 6 měsíců. A poté by se měla česká armáda stát podobnou armádou, jako má Švýcarsko. Jakmile by se k tomuto dospělo, pak by SPD okamžitě dávalo návrh na naše vystoupení z NATO. Já osobně jsem to říkal všem členům NATO, SPD, že ač jsme jejich mediálními partnery, Svobodné rádio, ač je prosazujeme, protože to je jediná vlastenecká strana ve sněmovně, není v Senátu, ale ve sněmovně, a jediná vlastenecká strana, která má šanci mít své zástupce v Evropském parlamentu a připojit se tak k europoslancům Orbána, rakouských Svobodných, Salviniho, Marine Le Pen, finské strany, která se tam teďka přihlásila, zkrátka k té frakci nacionalistických národoveckých stran. Tak i přesto mám rozdílný názor na členství NATO. Na rozdíl od
politiků v SPD, já tvrdím, že nevidím jediného nepřítele, který by mohl napadnout a chtěl napadnout Českou republiku. Sice nám tady pan generál Pavel, pan Štětina, paní Langšádlová a další šílenci neustále omílají, jaké nebezpečí pro nás je Ruská federace, ne muslimové, Ruská federace. Tak podle vojenského analytika, který tomu rozumí mnohem líp než tito šašci političtí, který říká, že Ruská federace má armádu tvořenou, cvičenou a zbrojenou pouze na obranu, nikoliv na expanzi. I tak, jak tomu bylo v dobách Sovětského svazu. A taky má zhruba 20%, co se týče počtu. Takže z té strany nám žádný útok nehrozí. A proto tvrdím já, že bychom z NATO, z této zločinecké organizace, která od roku 1949 nepomohla jedinému členskému státu, protože to nebylo zapotřebí, a v případě války Řecka s Tureckem o Kypr, tak generálové NATO byli potichu, protože se jednalo o dva, válčili spolu dva členové NATO. Takže velení NATO bylo, dělalo mrtvého brouka. Jinak nebyl jeden jediný důvod, nebyl napaden jeden jediný členský stát. Za to NATO působilo jako agresor ve všech válkách, které vedly USA. Ve všech. Ať to byla pouštní bouře v Kuvajtu, ať to byl Irák, Libie, Sýrie, Afghánistán, v Mali. Všude jsou vojska NATO. Podle mého názoru je NATO agresivní spolek amerických generálů. Nejvyšší počet vojáků tam jsou Američani. Dávají na to nejvíc peněz, což se nelíbí Trumpovi a chce, aby jsme americké výboje americkými vojáky platili my tady v Evropě. A z tohoto důvodu tvrdím dlouhodobě a v rozporu s programem SPD, že vystoupení z NATO je stejně důležité jako naše vystoupení z Evropské unie. Ale stejně tak, jako nelze v současné době vystoupit z Evropské unie, nelze, protože podle, myslím, že to je článek 50 Lisabonské smlouvy, by to muselo rozhodnout celostátní nebo celonárodní plebiscit, tedy referendum, anebo ústavní většina obou komor parlamentu. A protože složení sněmovny a senátu je takové, že neprojde ani ústavní zákon, který by dovoloval vypsat referendum o setrvání nebo vystoupení z Evropské unie, tak vystoupit z Evropské unie zkrátka nemůžeme. Protože máme politiky, kteří si to nepřejí. V otázce na to je to obdobné. Muselo by to schválit sněmovna i senát. Opět by to neschválili. A tak nezbývá nic jiného, nežli se snažit v otázce Evropské unie ovlivňovat politiku Evropské unie zevnitř. To je jediná možnost, která tady nastává, anebo rezignovat. A v tom případě bychom do 5 let přestali fungovat jako Česká republika a stali bychom se novou zemí německé velkoříše, čtvrté velkoříše. Takže pro pana Edu Janeckého v kostce. Ano, na rozdíl od SPD, já osobně jsem pro vyvíjení všech možných činností k tomu, abychom mohli z NATO vystoupit. Ale řeknu vám ještě jednu věc. Komu pomohla Varšavská smlouva po dobu své existence? Kdo byl napaden z členských států Varšavské smlouvy? Ani jeden. A na co byla Varšavská smlouva? No na to, aby sem v srpnu 68 pět armád Varšavské smlouvy vlítlo. A vy si myslíte,
že pokud by tady v České republice za současného stavu politického uskupení ve sněmovně a v senátu, že by kdyby někdo navrhl a dokonce ti politici by prozřeli, osvítil by je Bůh a hlasovali by pro vystoupení z NATO, tak vzhledem k tomu, že tady mají vojska NATO stále sklady a mají je hlídaný svými vlastními vojáky, je tady několik jednotek, kde jsou stálí vojáci NATO, tak věřte, že by nás americká vojska v rámci NATO chránila sama nás sami před námi, sami sebou. Jinak řečeno, vlítli by sem a spacifikovali by ten rebelský národ. Takže dělat vše proto, abychom nepřistupovali na diktát podmínek. Například my jsme dávali do zbrojení 1,4% HDP. Panu Trumpovi se to zdálo málo a začal řvát, že musíme dávat 2%. A ejhle, už jsou to 2%. A abychom je naplnili, tak se bude za 53 miliardy nakupovat vojenské bojové vozidla, BVPčka. Proč? K čemu? K čemu tolik? Pro těch 6 tisíc našich expedičních vojáků? A nebo v tom budou jezdit ty tisícovky úředníků na ministerstvu obrany? A nebo největší počet generálů na počet vojáků v Evropě? Ti s ním budou jezdit? Ne, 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 vážení. My jenom plníme příkaz Donalda Trumpa. Musíme utratit 2% HDP. Tak se budou kupovat celá zbytečné, podle mého názoru, celá zbytečné bojové vozidly, vozidla pěchoty, stejně jako jsme celá zbytečně koupili nesmyslně pandury. Takže to je pro pana Edu. Tak mám tady další SMS-ku. Pěkný velikonoční den přeji, pane Kapale. Včera jsem si povídal s kamarádem ze školy a s velkým havlistou. Tak jsem se dozvěděl, že Jágr je super hokejista, ale bohužel blbec, že letí s prezidentem do Číny. Co na to říct? Díky, Michal z Brna. Pane Michale, ono to s tím Jardou Jágrem je trošičku jinak. Já jsem rád, že Jarda Jágr, já ho považuji za jednoho z největších postav světového hokeje v historii vůbec. Kromě něho jenom legenda, kanadská legenda Gordie Howe nastoupil na pár minut ještě v 50 letech do NHL. Ale to bylo jenom na pár minut, aby jako prezentoval se, že tam ještě je, protože to byla velká hvězda. A bylo to ještě v době, kdy ten hokej nebyl tak rychlý a tak náročný. To, co předvedl Jarda Jágr teď v zápase, kdy dal Chomutovu, myslím, že to bylo 4 kousky a vyhráli 4-3 v 47 letech, tak to je unikum. To, že letí s prezidentem Zemanem do Číny, tak by mě zajímalo, za jakým účelem. Jestli jako propagace sportu, nebo jestli jako zprostředník nějakých obchodů se sportovním využitím, nevím. Ale vím jednu věc. Zatímco minulé vedení města Kladna kladenským rytířům dávalo ročně přes 50 milionů korun na podporu sportu, a to ale tak, aby to bylo v rámci všech zákonů a nepostižitelné, takže například při údržbě, opravách a tak dále, peníze byly vypláceny v základě faktur. Jaromír Jágr podpořil zlodějskou ODSku, která tady rozkradla to město už předtím, tedy pana Jiránka, a to jenom za slib, že dostane těch 50 milionů korun na ruku. Nikoliv tak, jak to bylo dřív, oficiálně na úhradu objednaných prací. Je potřeba kladenský stadion renovovat. Ano, město by na to přispívalo 50 miliony ročně na základě faktur. Jaromír Jágr chce peníze na ruku, aby si s nimi mohl hospodařit, jak chce.
Já věřím, že to vyúčtuje. Ale není to košer, takže mám na Jaromíra Jágra takovýto pohled. Tady další SMS-ka. Pane kapele, není na čase oprášit besedy o vystoupení z EU pod vaším velením, tak aby byla veřejnost obeznámena s fakty a mířilo se rychle k Czechzitu. Díky, Radek. Pane Radku, můžu to dělat. Není to nic těžkého. Fakta jsou dohledatelná, indicie máme. Nebylo by to vůbec nic těžkého, pokud by se to dělalo třeba jako pořady v rádiu. Dobrý nápad, můžu to někdy udělat nějaký takový cyklus. Ovšem, v současné situaci je z doby před 5 lety mnohem menší procento obyvatel České republiky ochotno vystoupit z Evropské unie. Před 5 lety to bylo 83%, dneska už je to jenom 67%. A s přibývajícím dospíváním mladé generace, která nic jiného nezná a má dostatečně vymytý mozek, lze předpokládat, že lidí, kteří by při Czechzitu hlasovali pro vystoupení, bude ubývat. Dokonce jsem četl takového sluníčkářského politologa, ale měl pravdu bohužel, že do 10 let budou převažovat příznivci setrvání v Evropské unii a je proto úkolem českého establishmentu těch 10 let vydržet a přežít. A další věc. Proč myslíte, že předseda STAN Vít Rakušan navrhl a docela vážně, že by se zatím jenom na komunální úrovni, to je samozřejmě salámová metoda, povolilo hlasovat, volit, prosím, ne hlasovat, volit i 16-letým dětem? No je to samozřejmě naprosto zřejmý cíl. 16-leté děti o tom nevědí vůbec nic. Zeptejte se 16-letého děcka u vás v Brně, kdekoliv v obci v republice. Zeptejte se ho, co je potřeba udělat v obci, když je na komunální úrovni. Zeptejte se ho, kde by se bral peníze třeba na novou školku nebo na nějaké důležité věci. Zeptejte se ho, co by chtěl zlepšit ve městě. 16-leté děti nebudou vidět vůbec nic. Je to jen a jen účelová snaha, aby volili děti s patřičně vymitými mozky a s malou, minimální, nulovou životní zkušeností. Protože podle psychologů a politologů se teprve lidé staršího věku stávají pravicovějšími a konzervativnějšími právě v důsledku svých životních zkušeností a nabité moudrosti po celoživotním sbírání informací. A proto dokonce jakýsi člověk napsal, že by starší lidé 60 let už neměli mít právo volit. Umíte si představit, jak by vypadaly volby, kdyby mohli volit 16-letí a ti starší ne? Prezidentem by byl nejdříve Schwarzenberg, protože měl Číro, potom Drahoš, protože umí stáhnout Králika. Mnozí z těch mladých, kteří by ho volili Králika, v životě nepohladili, neměli ho v ruce, znají ho jenom z televize. A taky se umí točit jako Čamrda. Ale nevědí, že on udělal otáčky a to se neustále furt opakovalo, aby to vypadalo, že se také točí dlouho. Tudíž podvod. Proto to chtějí udělat. Takže ty besedy, abych dělal, jako jsem jezdil, tak na to nemám čas. Můžu udělat cyklus, pořad, který se bude jmenovat Evropská unie, co dává a co bere. A můžu analyzovat, skládat fakta, to ano. Ale abych začal znova objíždět, já na to nemám čas. Já nemám čas na to, abych se zajel podívat ani za pravnoučaty. Tak jsem vytížen. Takže obnovovat besedy a jezdit, to už opravdu ne.
to už by měl zase někdo vzít na svá bedra, někdo mladší. Tak další SMS-ka. Krásný Velikonoce přejem, pane Kapal, paní Irena. Děkuji pánovi, že napsal pravdu. Plačte. Děkuji vám za to srdečně, za tu pravdu. Řítí se svět do záhuby od zrádců, od zrádců lidí z Evropské unie, USA a Bruselu. Je hrůza, že lidé neustále věří Babišovi, že není promuslimský, že je stoprocentně, že tvrdí, že je protimuslimský, ale on je promuslimský. A stejně tak Hamáček a celá vláda zrádců vlastí České republiky. Takže volíme SPD, píše paní Irena. Amen. A já jenom dodám, že dnes v 19 hodin tady budu mít se Soňou společně samozřejmě jako hosta pana biskupa Timoteje, protože Metoděj je na misijní cestě. A budeme se bavit v první řadě o významu Velikonoc z křesťanského hlediska, protože se domnívám, že v posledních letech a vůbec několika desetiletích se stejně Vánoce, tak i Velikonoce změnily ze svátků duchovna na obžerství, na svátky spotřeby. V supermarketech, v televizích, všude na vás řvou reklamy, kupte, kupte, kupte. A místo toho, aby se lidé zamysleli, sedli si a řekli si, proč vlastně vznikly Velikonoce, co nám ten jejich odkaz vzkazuje, to se jaksi neděje. Právě proto jsme udělali tento pořad. Jinak mezi námi řečeno, na rozdíl od křesťanů, já vím, že první křesťané využívali termíny dávných pohanů, především Keltů. Takže Velikonoce byl původně keltský svátek Beltin, různě se nazývá, a Vánoce byly zimní slunovrat. Takže oni to, ti první křesťané, velice šikovně tyto křesťanské největší dva svátky naroubovali na to, na co byli tehdejší lidé zvyklí. A my jsme to převzali. Takže asi tak. Vážení přátelé, ještě tady máme dotazy. Ano, ty sochy jsou na... Proč ji nemáme na stránkách, když jsme o tom hovořili? My jsme hovořili, že dáme, Soňa o tom hovořila včera, že dáme sochu s těmi uřezanými hlavami těch 12 apoštolů a 4 evangelistů na naše stránky na Facebooku. Naše stránky na Facebooku se jmenuje Svobodné rádio pro svobodné lidi a tam ta fotka je. Na naše stránky se dát nemůže. Tak, co tady máme ještě dále? Další SMS-ka. Dobrý den, pane Kapal. Nevíte, co se děje s výjimečnými dětmi, jako ten hoch, co znal celý jízdní řák z paměti? Vladimír Jirásek, Pardubice, nevím. Nevím, já jsem to viděl taky tehdy a tak tam byl ještě člověk, který uměl perfektně mluvit pozadu. Nevím, nevím, co se s nimi děje. Zkrátka, už to není in, aby se o tom dělali pořady, aby se o tom, o těch zajímavých lidech psalo. A tak, co se stalo, nevím. Ale o tom, jak ten kluk to uměl, ty jízdní řády, tak to si pamatuju. Tak já tady koukám ještě na další věci. Tak tady o tom, jenom vám přečtu pro zajímavost, teď to na mě vyskočilo, co se píše v diskuzích na Aeronetu. Dokud byl pan Doležal na Svobodném vysílači, tak ty diskutéři v tom Aeronetu, což je úzká sorta lidí, jeden náš počítačový expert zjistil, že
90% všech přispívatelů do diskuze Aeronetu má IP adresy, které se nacházejí v okolí Václavského náměstí. Takže se lze předpokládat, že tam jsou nějaké kanceláře nebo něco takového. A je to úzký okruh lidí, kteří píší furt dokola. A máme taky informace od vás, od našich posluchačů, že kolikrát do pořadu pane VK volali, ale neměli šanci se tam dovolat, protože jim zkrátka nebyl vzat telefon. Ono to tam je udělané tak, že to není jako u nás přímo, ale nejdřív se bavíte s nějakým člověkem a ten buď to tam pustí nebo nepustí, takže to, je to cenzurované. Ale tady ten člověk, který si říká Azby. Poslouchejte, co napsal do diskuze o Aeronetu. Včera se opět u kapale objevil Pepík Doležalů z Los Angeles a opět se minimálně dvakrát otřel o pana VK. Myslíte, že mu kapal platí těch 100 doláčů za vystoupení, co mu Hlávka odmítl dát? U mě osobně Joe dost klesl. Naopak, co mně přijde funny, že tam kapalovi do toho čistě českého rádia tlačí anglickou tvorbu. Něco jako v jeho posledních výstupech na svobodném vysílači, spíš než seriózní komentátor, na mě působil, jako že bych chtěl vystupovat v kabaretu a hlavně dodržovat 15 minut pro písničky. Uvidíme, co na to kapalovi pochlobovači a hlavně jak on sám, jak se bude kroutit, až mu Joe zvedne sazbu. Pan Azby, jak se podepsal, tak je neskutečný idiot. Já se kolikrát divím, že s takovouto idiocií ti lidé vůbec dokáží žít a nebýt zavření někde na uzavřeném pavilonu. Pan Doležal se vůči nám nezachoval dobře, protože dal přednost svému původnímu rádiu. On začal vysílat původně na svobodné vysílači a já jsem to respektoval. Pak projevil zájem, protože přestal být spokojený právě kvůli VK, pořadu s VK, protože tvrdí stejně jako já, že to je nasazený člověk, který má alternativu dehonestovat, který má alternativě škodit. Vzpomínáte jenom vy, kteří nás posloucháte dlouho, že když jsme hovořili tehdy o hlasování ve Velké Británii Brexitu a padlo tam i otázka Chexitu, tak pan VK tvrdil, že pro Českou republiku by byl Chexit tragický, že by jsme tady dopadli jak Somálsko, že by jsme chcípali hladem, že by nesvítila elektřina, zkrátka, že tady by byl konec a zmar. Já jsem mu tehdy říkal, že je to nesmysl. A na to konto jsem si pozval renomovaného ekonoma pana Kunšteka, který řekl na otázku, co by se stalo po našem Chexitu, a on řekl nic. Všechno bylo tak, jako to jede. Problém, který mají Velké Británie, je s tím, že on, Evropská komise, chce jako odstrašující příklad na Velké Británie šílené pokuty za všechno. A tomu se Britové brání. Ten tvrdý Brexit je právě s těmi šílenými pokutami. Oni chtějí odradit všechny ostatní státy, aby se o exit z Evropské unie nepokusili taky. A to, co tady píše tento člověk, tak asi ten pořad neposlouchal, protože pan Doležal to spíš myslel s těmi 100 dolary, jako on tam řekl, že to, jako, že to řekl schválně, ale že je ani nepožadoval. Navíc, pane Azby, nebo co to znamená, zaprvé, víte, lidi, kteří používají naopak, co mně přijde funny, je psáno anglicky funny, tak to jsou lidé, kteří, no, jsou mi k smíchu. Já mám rád češtinu, já mám rád český jazyk, český národ, českou vlast. Nenáviděl jsem prznění krásné češtiny ruskými výrazy, chozrasčot, perestrojka
a další. A stejně tak nenávidím prznění češtiny anglickými a americkými výrazy. Nenáviděl jsem ty lidi tehdy a ty lidi nemám rád ani teď. Protože jsou to hlupáci, nevzdělaní hlupáci, kteří si myslí, že používáním těchto amerikanismů vypadají vzdělaněji, chytřeji. Nepak, jsou to jenom hlupáci. Takže, pane Hasby, u nás se o žádných $100 za hodinu nikdy ani nehovořilo. A hovořit nebude. Tak, takhle to je. Další SMS-ku tady máme, ale můžete i volat, vážení přátelé, telefon funguje, když tak ho tady zašvekám a půjde. 731 720 756. Dobrý den, pane Kapale, víte o tom, že Marine Le Pen nechce ani výstup z EU, ani z NATO, píše Ivana. Paní Ivano, prosím vás, nevěřte VK. Vidíte, děkuju za ten dotaz. Vždyť to je zase jenom lež. Víte, jak to bylo? Víte, proč Marine Le Pen prohrála prezidentské volby? Protože udělala taktickou chybu. Těsně před volbami, já nevím, 14 dní, prohlásila, že pokud bude prezidentkou Francie, a Francie je prezidentským státem, kde má prezident daleko větší pravomoce než premiér, takže bude uvažovat o tom, že nejprve zavede takzvanou duální platidla, duální peníze vedle eura i franky a postupně odstoupí od euro a opět vrátí jako jediné oficiální platidlo ve Francii franky. A prohrála volby. A víte proč? Většina takzvané střední třídy si své úspory na stáří právě ukládala v eurech, protože to je jediné platidlo ve Francii. A kdyby Marine Le Pen odstoupila od euro a přišla s frankem, tak by přišli o úspory. Ono se totiž nejedná jenom o pouhé přepočítání té mzdy, teda toho kurzu. Ale aby Francie šla ekonomicky nahoru, musela by frank devalvovat, tak jako to chtěla udělat Řecko. A proto Francouzi, především ta střední vrstva, nezvolila Marine Le Pen, aby nepřišli o své úspory. A jestliže teďka o tom nehovoří, tak to neznamená, že nechce vystoupit z Evropské unie. Je to další lež pana VK. Tak máme tady telefonát. Slyšíme se? Počkejte, já to tady musím udělat. Vydržte chvilku. Tak. Posluchače Svobodného rádia Jirka Zvaru. Tima chemtrail jsme trošičku se ukvapili. Pátek už začali znovu, ale je to tak na úrovni 30% předchozího. Ano. Máte pravdu, my jsme to sledovali taky. No, takže ano. To je vše zatím a poslouchám. Děkuji. Děkuji, nashledanou. Ano, s chemtrails jsme týden je neviděli, ale teď opět lítají. Takže samozřejmě. Teď nám volal současně další posluchač, teď už můžete volat. Už je telefonní linka volná. A jinak, co se týče těm chemtrails, tak já bych se chtěl dostat nějakým způsobem na jednu paní profesorku, která o tom chemtrails přednáší. Dobré odpoledne, slyšíme se. Dobré odpoledne, pane Kapale. Zde Pepek z Podolí. Já vás vítám, Pepku. A já bych se měl na vás jeden dotaz. A sice vy jste nedávno zmínil kriticky vůči českému národu, že zatímco v Itálii, když na Matea Salviniho pořádají štvanice, takže Italové se semknou ve prospěch Matea. Ano. A u nás, u pana Okamury, to tak není. A já jsem si uvědomil teď zase jednu věc. Jak to, že to semknutí funguje na Babišovo ANO a proč nefunguje na pana Okamuru. Já vám předem děkuji za odpověď, děkuji za hezké pořady, zejména včera jsem si užíval četby
a budu poslouchat odpovědi. Děkuju a zdravím rodinu Svobodného rádia. Děkuju. Taky zdravíme, pane Pepku. Tak, pan Pepek, protože to je se zpožděním, tak to uslyší, než přejde k rádiu. Ono je to tak. Podívejte se na elektorát voličů ANO. Převážně to jsou lidé staršího a důchodového věku. A podívejte se na elektorát voličů SPD. Jsou to taky voliči středního a staršího věku. Těch mladých je u SPD méně než u ANO. A proč to funguje u SPD, kde klesají preference? Já vím, že ty výzkumy jsou zkreslené, ale vidím to s reakcí lidí, i našich posluchačů a voličů SPD, kteří díky tomu masivnímu útoku začínají pochybovat. A to je přesně ono. A proč to nefunguje u toho ANO? Podívejte se, za ministra financí Kalouska se neustále zvedaly daně, neustále se zdražovaly potraviny, elektrika, voda, popelnice a přidal důchodcům 45 korun, tedy výsměch. A Babiš jim najednou přidal 900. To, že okamžitě s tím zvedly se ceny všeho ostatního, že jim zase sebere na druhé strany té peněženky 1500, to ti starší lidé nevědí. A říkají jednu věc zase životem prověřenou. Oni by, i kdyby nám to ten Babiš nedal, těch 900, tak oni by nám to stejně zvedli. Takže se na tom furt ještě máme líp. A zase nám slíbil, že nám to zvedne příští rok zase o 900 nebo 800. Proto nefungují útoky na Babiše, ale spíš tam funguje ten ochranitelský syndrom, protože Češi vždycky drží k tomu, komu se ublížuje. A na druhou stranu, Andrej Babiš má velkou, ohromnou výhodu. Podívejte se, jak vypadá. On, když se zatváří strápeně, tak vypadá jak skoromoucený bača někde z kotáru. A ono to působí. Tomio Okamura je mladý, razantní a je napůl Japonec. To je ten problém. Zatímco Matteo Salvini je Ital, jak když vyšije. Ale hlavní důvod je ten, že proti Tomiovi, stejně jako proti Zemanovi, se používají stále a více vlastní lidi. Když je strana, která roste rychle, kde přibývá hodně členů, tak přibývá do ní i hodně infiltrátů. Tajné služby to dělají od nepaměti. Už to dělali za starého Říma ti lidé, kteří se tím špiclováním zabývali. Že se posílali do nepřátelských táborů zvědové, kteří se k ním přihlásili. Dělá se to do dneska. A ti lidi potom vystupují zevnitř strany. Žádná strana si nemůže dovolit nechat si tyto osiny nebo tyto zrádce ve svých řadách. Protože by to dopadlo jako s Úsvitem. Že by se rozložil, vykrat a zničil. Pokud se to stane v SPD, tak je to celonárodní debata. Píše se o tom ve všech novinách a do toho VKáčko a jede každý den články a články, jen aby uškodil SPD. Z těch lidí, kteří začnou pochybovat, a hlavně v Moravskoslezském kraji, si velmi malé procento uvědomuje, proč se toto dělalo. A znova to zopakuju. Já ten dopis mám k dispozici. Jestliže se tam píše v době, kdy je strana rok a půl po velmi úspěšných volbách, mladá strana, jestliže se tam píše odstavec o tom, jak se změní stanovy na rozdělení peněz při zániku hnutí, tak z tohoto odstavce jasně vyplývalo, co od
o co jde těm moravskoslezským poslancům. O peníze. Přesně takhle skončil Úsvit. A právě tyto vnitřní, já tomu říkám o čista těch stran, tak jsou tady vnímány u příznivců SPD negativně a začínají pochybovat. A je to špatně. Mají se ptát lidí, kteří by jim to měli říct. A druhý problém tady je personální vyprahlost. Víte, ono je velmi těžké získat do svých řad vzdělané, inteligentní, nepodplatitelné a přitom názorově vyhraněné a tvrdošíně na těch názorech trvající lidi. A tak se tam dostávají lidé, kteří se potom projeví tak, že se s nimi musí to hnutí rozloučit. Ano, to dělá taky. ODSka to dělá, sociální demokracie. Ty vylučovali jak na běžícím pásu. Ale bylo to záležitost vnitřní, když to tady u toho SPD se toho chytne každý. A třetí důvod. Vemte si všichni a vzpomeňte si. Máme tady jakousi alternativu. Zítra tady budu mít pana Haniga. Bude to ostrý duel, protože se na něj chystám. On tady tvrdí, když tady byl naposledy, při prezidentské volbě nebo při parlamentních volbách, že on sice jde kandidovat, ale že on vyznává kamarádství s Tomiem Okamurou, že by s ním šel do koalice, já nevím, co ještě. A co udělal teďka? Kydá na ně hnůj? Kydá hnůj na naše rádio? Poslouchejte zítra. Není, nebudu na pana Haniga křičet, to vůbec ne, ale budu ostrý. Hodně ostrý. Protože jsem naštvaný. Protože se tohle nedělá. A tady jsme u toho jádra pudla. I alternativa, vážený, se do Tomia Okamury neustále opírá. Jsou lidé, kteří na různých demonstracích se do něj opírali už před 4-5 lety. Když vzniklo SPD, už se do něj opírali. A nadávali. A házeli na něj věci, které nikdy nedělal. A dělají to do dneska. Podívejte se na Kláru Samkovou. V roce 2016 podporovala Jiřího Kobzu a SPD. A dneska tam na Facebooku uveřejní, že Tomio kupčí s vlastenectvím. Od ní, zrovna od ní, která převlíká kabáty, no jako každá ženská. Takže to jsou ty důvody, proč ANO nestrácí podporu a ODS jo. Na ANO se kouká úplně jinak. On nám ten Andy náš, nebo Andrejko, on to s náma myslí dobře. Starou bačkoru myslí dobře. On to myslí dobře, ale jenom pro sebe. Já jenom věřím, že ti lidé prozří a budou opravdu volit jedinou do toho Evropského parlamentu, jedinou stranu ze všech 39 stran, co tam jsou, která splňuje dva atributy. Za prvé, že ty poslanci neuhnou od nacionalismu, tedy od vlastenectví, a za druhý mají šanci se tam dostat. Ty ostatní strany, to je jenom drobení opozice. Drobení hlasů. A já jsem přesvědčen stoprocentně, že velká část těch stran a pěti stran vznikla jenom právě z toho důvodu, aby se ty opoziční hlasy drolily. A takové ty strany, jako je ANS, Hanigovi rozumní, ty nemají šanci. Ty jenom budou brát té správné opozici, která má šanci, budou brát hlasy. Tak to je. Tak já se omlouvám, že jsem nekoukal na telefon, ale já jsem stejně chtěl dohovořit na otázku. Tak podíváme se na další. Tady píše ještě Iva. Těm 16-letým bude mít pouze právo volit nebo i být volen. To by to dopadlo, píše Ivana. Tam se to totiž nepsalo, ale podle naší legislativy právní, která je ve všech volebních zákonech, je, že právo být volen
má občan starší 18 let, občan České republiky a bezúhonný. Takže ti 16-letí by neměli být neměli mít právo být voleni. To by byly jenom hloupí mouřeninové, kteří by měli splnit ten cíl, který od nich čekají, aby volili ty správné probruselské strany, ty šmejdy a ty v podstatě klientelské strany, které tady už řadu let vysávají náš stát. Tak. Další. Na YouTube jsem si vyslechl pořad z SVCS ze 17.4. s panem Kobzou, jak ho tam ten Fracek Vítek drze griloval. Pan Kobza neví, že na SPD každý pátek své A, své K na něj zvrací, píše Radek. Pane Radku, já vám to řeknu asi takhle. Mě to taky překvapilo. Jinak, já jsem ten pořad neslyšel, ale to, co mi říkal Jirka Kobza, tak všechny ty argumenty převzal Jirásek od VKčka. A správně mu to napsal, nebo zavolal náš posluchač Otoman Zlínský Jiřímu Kobzovi, když přímo do pořadu zavolal a řekl, pane Kobzo, mě by hrdost nedovolila na takové rádio jít, když vás tam neustále uráží. Já jsem mu musel dát za pravdu, já bych tam taky nešel. Jiří Kobza měl jiný názor. Já si myslím, když odcházeli, jsme se bavili ještě po vysílání, tak říkal, že tím v podstatě s tímto rádiem skončil. Takže uvidíme. Ale je to jeho věc, já jim do toho radit nemůžu. A nebudu. Tak, využijte ještě času, protože dneska budu muset končit dříve, protože se budu muset spojit s panem biskupem a tam je to složitější. Takže využijte toho, dokud tady ještě jsem, abychom, já vím, lidi jsou ještě užívají posledního dne volna, je krásně, prý se to má ještě ten týden vydržet, dokonce než čtvrtek, kdy se koná demonstrace SPD před volbami do Europarlamentu na Václavském náměstí u Koně, tak má být 24 až 28 stupňů teplo, tak to je dobře. A jinak, vážení přátelé, bude tam, to pro vás, kteří jste v dosahu, bude tam mezi těmi, snad na ní nebude hovořit, ale přítomen tam bude i pan generál Hynek Blaško. A já se s ním osobně neznám, tak ho tam rád poznám. A jinak hold, volit SPD jedničku, osmičku. Já to jinak nevidím. Tak, tady už máme další. Dobrý večer. Pane Kapale, co říkáte na to, že na svobodném vysílači hovořili o tom, že pan VK hovořil o tom, že stejně nemá smysl chodit k volbám, je to všechno předem domluvené a že po volbách teprve uvidíme, co tady s náma tyhle ty strany, které si hrají na vlastence, udělají. Tak, co na to říct? Já to nevím, jak to říkal, ale je to nesmysl ze dvou důvodů. Za prvé, i kdyby tam ty strany, nacionalistické strany, se chtěly přidat k těm eurohujerským, těm protievropským, protilidovým, protinárodním, tak by to nebylo, jak říká pan VK, okamžitě po volbách. Z jednoho prostého důvodu. Oni by totiž museli počkat, až se začne hlasovat o různých návrzích zákonů z toho pera Evropské komise. Ale předtím by museli tu Evropskou komisi zvolit tak blbě, jako je tam teď. Takže bychom se to dověděli, kdyby to byla pravda, tak bychom se to dověděli zhruba tak za měsíc. Ne okamžitě po volbách. Za druhé, jestliže navrhují už poslanci, europoslanci těchto stran, kteří tam už jsou,
tak a navrhují a hlasují proti tomu, co se tady u nás je, například ten anglický poslanci, co tam byli, tak hlasovali proti tomu zavedení dvojího druhu potravin. To se tady taky pan VK jaksi neříká. Jo, takže ano, dověděli bychom se to ale později. A hlavní věc, já jsem přesvědčen o tom, že se dozvíme, že tam ti poslanci pracují velmi dobře. On totiž, pan VK, asi vůbec nemá ponětí, jak to funguje v Evropském parlamentu. On to nemá ponětí nikdo, kdo tam nebyl. Popravdě řečeno jsem to neměl to pojetí o tom ani já, když jsem tady se o tom dlouze bavil s Jaromírem Kohlíčkem. Oni ti poslanci tam, co vidíme v té televizi, a že tam skoro nejsou, tak to je jenom stafáž pro televize. To je jenom takové divadlo. Ta politika se tam nedělá. Tam se nedělá politika ve sněmovně. Ta se dělá v kuloárech. Tam se scházejí ty poslanci. Tam se to dohaduje. Tam se tvoří frakce a ty potom vydávají stanoviska, závazná stanoviska. Na tom fóru se to jenom formálně odhlasuje to, co je všechno domluveno. Jaromír Kohlíček říkal, že 168krát se hlásil o slovo a nakonec po 169. dostal minutu. Tak co tam budou platni? Nějací táboroví řečníci? Nějací vyřvávači? Když dostane za 2 roky 1 minutu řeči, co tam asi řekne? Ale ta důležitá práce se koná v tom zákulisí a tam nejsou tlumočníci. Tam při těch obědech, snídaněch nebo v těch klubách, těch soukromých schůzkách, tam už se hovoří jenom z očí do očí nebo u různých skupinách bez tlumočníků. Takže takhle. Nevěřím tomu, že by se tohle z těch stran, mám na mysli Marine Le Pen, Matteo Salviniho, Finové se teď tam, taky se o tom vůbec tady nepsalo, jsou ostře proti Evropské unii, ostře proti migraci, chtějí vyhnat migranty, chtějí jim zrušit dávky a tak dále. Ty tam taky kandidujou, takže já jsem přesvědčený o tom, že se budou za tu čistší Evropu prát. Tak tady máme ještě, píše Moris, pane Kapal, a co DSSS, na ty se zapomněl, ta je vedle SPD taky volitelná, ano. Ano, Tomáš Vandas by byl taky dobrým kandidátem do Evropského parlamentu, protože ten, kdo zná předsedu dělnické strany sociální spravedlnosti, tak ví, že to je velice dobrý politik, velice schopný rétor a je to člověk, který je nepodplatitelný. Takže ano, je to tak. Tak další tady máme, podívám se na maily, tady o tom, znova mi posílal vyjádření paní Kateřiny Konečné. Víte, já jsem si myslel, abych se vám přiznal, že Kateřina Konečná, ale vůbec, že KSČM je strana, která je pro lidi. A byl jsem velice rád, že tam byl místopředseda pan Josef Skála, který se snažil pracovat pro lidi a v reálné politice a nešlo mu o pašalíky. Bohužel Kateřina Konečná byla jedna z těch, která se přičinila o to právě kvůli své první nebo svému lídrovství na eurovolbách, že Josef Skála byl totálně zlikvidován. Z člověka, který je velice fundovaný, velice vzdělaný, kandidát věd, má to v hlavě srovnaný, je ochoten spolupracovat na rozdíl od předsedy Filipa například se SPD a oni ho totálně odrovnali. Stal se z něj řadový člen bez jakýchkoliv rozhodovacích pravomocí. On se sice pokouší o jakýsi restart KSČM, ale já se obávám,
že už je to příliš dlouho a pořád se nic neděje a Vojtěch Filip pevně sedí zadkem na té židli. Je to pro mě nepochopitelné, že tam vydržel člověk, který takovým drastickým způsobem prohrál volby. Protože ten sešup KSČM, to je ten byl tedy opravdu pro mě velice překvapivý. Sedí tam. A tak jsem z toho zklamán, že hlasovala paní Kateřina Konečná pro to, stejně jako Jaromír Kohlíček, a s tím to nařídilo to GUNG, ta skupina, kde jsou oni členem a která jim platí kampaň, ale osobně mě to zklamalo. A přestal jsem počítat KSČM jako by progresivní sílu, která by to myslela s republikou dobře. Není to pravda. V současné době a v současném provedení vedení, jeho jich vedení, není to tak. Paní Hana píše, co říkám na demonstraci v Bělehradě. Tady se o tom vůbec nepsalo. Bylo tam spousta lidí a tady se o tom vůbec nepsalo. A já vám řeknu jednu věc. I v Srbsku jsou páté kolony placené Sorošem. Stejně jako v Maďarsku. Stejně jako všude, u nás taky. A jestliže tam máte jednu demonstraci na podporu prezidenta, premiéra, kteří nechtějí do NATO a nechtějí do Evropské unie, tak na druhou stranu se zaplatějí študáci a podobní hlupáci, jako tady u nás, a dělají protidemonstrace. Já tvrdím jednu věc. Srbové měli vždycky k českému národu z těch jeho evropských Slovanů nejblíže. Na rozdíl od Chorvatů, Bosňanů, já nevím všech, Srbové. A my jsme se jim za to odvděčili, že jsme nechali přelétat přes nás bombardéry NATO a amerických Spojených států, které bombardovaly jejich školy, nemocnice, fabriky, mosty. Já když jsem viděl potom záběry z rozbombardovaného starobylého mostu v Mostaru, ze kterého se skáče do té vody, rozbombardovaný rilský monastýr, který si ani Hitler nedovolil bombardovat, tak mě bylo stydno za naše politiky. A jsme zase u toho, Ivan David, lídr SPD, byl jeden ze tří politiků vlády Miloše Zemana, který se ostře proti přeletům postavil a hlasoval proti povolení přeletů vojsk Spojených států a NATO nad naším územím. Byli jenom tři stateční a jeden z nich byl Ivan David. Tak podíváme se, co tady je napsáno. Tak, dobrý večer. Myslíte si, ptá se posluchač Petr, myslíte si, že i přes ten masivní útok, který teď trvá už delší dobu a bude trvat asi až do termínu voleb do Evropského parlamentu, že SPD přesto uspěje a dostane, tam napsal nacpe, své kandidáty do Evropského parlamentu? Já věřím tomu, že český národ nestratil put sebezáchovy a že moc dobře budou čeští občané vědět, že pokud by se tam nedostali lidé, kteří budou dělat všechno možné proto, abychom se nestali pouhou gubernií Německa, už jsme, ale abychom úplně nepřestali mít hranice a přestali mít vlastní rozpočet, vlastní daně, vlastní právo, vlastní policii, tak bude volit SPD. A já říkám, že volit jedničku a osmičku, protože jsem přesvědčen o tom, že ti dva zástupci SPD by se mohli nakonec v Evropském parlamentu objevit. Toť vše. Vážení přátelé, já se s vámi pro dnešní vysílání na dopisy posluchačů musím rozloučit, protože se musím spojit s panem biskupem Timotejem, a protože tady už sedím hodinu a půl a vyschlo mi, tak se musím i taky trošičku občerstvit.
Takže se omlouvám pro dnešek. Příště už to bude zase v normálním čase, tedy do 3:15. A pustíme si teď pár písniček a v 19 hodin se budu těšit opět na slyšenou. Budeme si povídat s biskupem Timotejem o Velikonocích i o tom, jak tragicky probíhaly ve světě. Takže do 19. hodiny se s vámi loučím.